Velice, že jste přišli. Velice si toho vážíme za náš tým seminářů a doufáme, že se vám příspěvek, téma a posledně diskuze bude líbit a že se do ní třeba i přidáte. Mým úkolem je dnes představit fenomén novobaroka. Rovnou na začátek se přiznám, že jsem v tomto amatér, takže skutečně nejsem na to nějaký znalec nebo odborník, ale amatér v tom slova smyslu být rád zajímat se. Takže toliko první část, která bude věnovaná novou baroku skrze mou krátkou prezentaci do 10 minut. A potom přijde čas pro lidi volanější na toto téma, na pana, vítám je tady, já jsem rád, že přišli, pana docenta Horáčka a pana doktora Galetu. Tedy může začneme krátce nastíněný tohoto tématu krátké prezentaci. Nejprve tedy si musíme říct si pár věcí o samotných dějinách umění a jejich historiografii. Barok totiž nebyl vždy vnímán úplně pozitivním slova smyslu. Říkalo se třeba Franz Kugler, jeden z významných členů berlínské školy dějin umění, říkal, že je to styl zvrácený. Často se psal copovém harvardském stylu. Nicméně tento názor zastával i jeden z velikánů dějin umění, Jakob Burckhardt, který psal a hovořil o zdivočelé renesanci ve svém spisu Cicerone. Nicméně Burckhardt, i když barok neměl příliš rád, dokázal vnímat jeho velkou hodnotu, především dokázal si najít takové osoby, které by ten barok nějakým způsobem metodologicky uchopil. Jednak to byl Wilhelm Lübke, ale především jeho žák Heinrich Wölfflin, známý především svým spisem Renaissance und Barock z roku 1888, který byl jeho textem disertačním a ve kterém vlastně říká, že renesance a baroko jsou dva zcela svébytné styly na stejné úrovni. Třetí postavou, kterou jsem zde zařadil, je Cornelius Gurlitt. Ten je zajímavý nejen jako objevitel baroka a tvůrce velké syntézy o barokní architektuře, ale především také tím, že se zajímal o památky, památkové hodnoty a právě plédoval za to, že by měly být barokní památky vnímány jako svébytné a jedinečné kulturní a umělecké monumenty. V rakouském prostředí pak za jakéhosi průkopníka, objevitele barokního stylu, patří Albert Ilk. Ilk v roku 1880 vydává pod pseudonymem Bernini mladší text své práce Budoucnost baroku. V té práci bychom však nenašli nějaké odborná stanoviska. Je to spíše spis politický. Ilk píše, že barokní styl je ten pravý tradiční styl svázaný se střední Evropou, rakouskou monarchií. Barok je tedy styl dynastický a především nadnárodní. To je důležité si zapamatovat, neboť monarchie už v té době se začala tříštit pod různými nacionálně orientovanými spory. Ilk tedy barok propaguje jako styl, který nezná hranic a spojuje všechny národy monarchie. Proč? Protože barokní památky se nacházejí všude na území rakousko-uherského mocnářství. Ilk mimo jiné píše, že barokní dům nebo kostel uprostřed krajiny je zhmotněním rakouského ducha, zhmotněním rakouské nonšalantnosti.
vidíme, že tyto názory jsou samozřejmě z dnešního pohledu poněkud zjednodušené a také neúplně založené na dějinách ducha. Nicméně je zajímavé, že upozorňuješ, že i malý drobný venkovský kostelík nebo kaplička v krajině má významnou památkovou hodnotu a že je jistým pojítkem mezi námi a dobou minulou. Ilk napsal řadu prací. Zásadní byla především o Fischerovi z Erlachu, což byla vlastně první monografie o tomto významném barokním stavitem. Zaujme také to, že Ilk měl velký význam pro soudobou architekturu. Tak u příkladu jeho studie o paláci Kinských z 90. let 19. století, který vidíme zde, byla výrazně recipována mezi soudobými architekty a ti se ji nechali ovlivnit u příkladu při tvorbě novodobých nájemních domů. Čili zde vidíme ku příkladu příklad z architektonického časopisu z 90. let, kde vlastně vidíme moderní bytový dům v barokním stylu, který zcela evidentně vychází právě formálně z paláce Daun Kinský ve Vídni. Kdyby dnes měli historici umění asi takový význam pro soudobou architekturu, tak by situace byla asi mnohem jiná. Důležité je říci, že novobarokom a vůbec bádání o něm bylo velmi výrazně podporováno Habsburským domem. Tak ku příkladu Ilkova práce o Fischerovi z Erlachu vyšla díky vydatné finanční podpoře Karla Ludvíka Rakousko-Uherského. Ten byl otcem Františka Ferdinanda d'Este a právě František Ferdinand byl velkým milovníkem baroku. Ovšem, jak víme z moderní architektury, milovníkem baroku navzdory zájmu o moderní architekturu. Pověstný je jeho střet s Adolfem Moussem a jiné příhody. František Ferdinand d'Este tak u příkladu stál za stavbou tohoto domu dnes ve Vídni na náměstí Schwarzenbergerplatz, Haus der Kaufmannschaft. Jedná se o stavbu architekta Ernsta von Bodhilf. Toho můžeme znát i z moravského prostředí, ku příkladu autorem radnice v Hodomíně, novorenesanční laděné. Právě Bodhilf byl vybrán samotným Františkem Ferdinandem, aby nechal tuto budovu vyprojektovat. Vidíme zde jakousi orientaci spíše na rokokovou architekturu v detailu, velkou zdobrnost. Nicméně ten řád té budovy je spíše klasicizující a dekor je zde, novobarokní dekor je zde jakoby přilepen na tu poměrně přísnou hmotu budovy. Uvnitř zaujme tento zasedací sál, který má zase novobarokní prvky. Ale všimněme si obrazu císaře Františka Josefa. Ten je totiž zasazen do edikuly, která má podobu barokního oltáře. Ale namísto světce zde vidíme panovníka. Takže je tu zajímavý posun, dalo by se říci, až symbolický, tedy parasymbolický, z hlediska hermeneutiky. Významným stavebním počinem novobaroka ve Vídni byla dostavba takzvaného Michaeler traktu. To bylo křídlo, které původně vyprojektoval Josef Emanuel Fischer von Erlach, ovšem vybudována byla pouze drobná část. Právě v 80. a 90. letech došlo díky Karlu Ludvíkovi a také Františku Josefovi dostavbě a výstavbě vlastně nového hlavního vstupu do Hofburku. A zde právě ta známá historka, kdy naproti tomuto křídlu Hofburku stojí Klausův dům a to je ten střet mezi tím tradičním František Ferdinand d'Este versus Adolf Loos. Asi nejvýznamnější novobarokním architektem ve Vídni v době po roce 1900
byl Ludvík Baumann. Baumann byl velký oblíbenec Františka Ferdinanda d'Este a proto dostával velkou řadu zakázek. Ku příkladu na Kriegsakademii, ministerstvo války, nebo také na rakouský pavilon na světové výstavě v Paříži v roce 1900. Ta světová výstava je velice zajímavá v tom, že ty jednotlivé pavilony často reprezentují architekturu té či dané země, ale dá se říci, že oproti těm minulým výstavám se zaměřují ty pavilony na něco nově objevené. Tak u příkladu Rakousko se prezentuje novobarokem a poznáme jakousi repliku Michelin traktu ve Vídni. U příkladu Itálie se zase prezentuje byzantským stylem, což do té doby nebylo vůbec obvyklé. Takže ta světová výstava roku 1900 je poměrně zajímavá pro nové ocenění do té doby poměrně stylů na okraji. Ve Vídni pak Ludvík Baumann projektuje tuto Akademii orientálních jazyků. Zde si můžeme velice hezky ukázat, jak architekti, nebo obecně historizující architekti, spojovali starší prvky, starších budov do nové celistvé struktury. Tak tedy, když se podíváme detailně na tuto stavbu, vidíme ústřední rizalit, který je inspirován částí Prunksaal, slavnostní knihovnou vídeňského Hofburku, boční části věžice zase nezapřou jistou inspiraci v nárožních budovách lounského kláštera u Znojma od Franze Antona Pilgrama. Mně osobně přijde jako jednou z nejzajímavějších novobarokních staveb kostel v Berndorfu. Berndorf to je vesnice, která se stala městem díky rodině průmyslníka Krupa, leží v Dolních Rakousích. Je celá vybudovaná na základě urbanismu Ludvíka Baumana, který ale v tomto případě vychází z myšlenek Kamila Sitého. Uprostřed se nachází kostel, který vypadá velice hodnověrně jako barokní stavba. Nicméně je důležité připomenout, že byl budován v letech 1910 až 1917. Takže zde vidíme ten výrazný anachronismus, by se řeklo, ale on to nebyl anachronismus, jako spíš paralelitu různých stylových rovin a modů v době začátku 20. století. To byl Ludvík Baumann a Vídeň. Z českých, nebo na českém území bych spíše měl říct, působících architektů v duchu neobaroka má zásadní význam Friedrich Oman. Oman působil v Praze, byl vlastně profesorem na Umbrum, tehdy poměrně nově založeného, a budoval řadu staveb, například známou Kramářovu vilu. Ta také pochází až do doby kolem roku 1910. Oman zaujme také tím, že sepsal spolu s Karlem Mádlem, historikem umění, příručku Architektura a umělecký průmysl doby baroku, která je vlastně dělána jednak pro ponaučení pro milovníky historie a umění, ale zároveň jako jakýsi skicář pro soudobé architekty. Ze zajímavých realizací Friedricha Omana v českých zemích bych jmenoval dostavbu kostela Voršilek v Kutné Hoře. Původně ten komplex navrhl Kilian Ignác Dientzenhofer. Nicméně kostel nikdy nebyl dokončen, mimo zde, a čekalo se dlouho na jeho stavbu. Ten kostel byl nakonec Omanem stavěn kolem roku 1900, ale co je zajímavé, tak je skutečnost, že původní návrh úplně jiného architekta byl novorománský. Ale představitelé kláštera odmítli tento návrh s tím, že nezapadá do celistvé situace a zvolili Ulmana a jeho novobarokní návrh. Zajímavá to věc pro vlastně urbanistické prochápání urbanismu. Takovou zvláštní enklavou novobarokního stylu v českých zemích je okolí Mariánských lázní.
Do jisté míry za to může Tepelský klášter a jeho opatí, konkrétně Alfred Clemenceau, který nechal vystavět tuto známou kolonádu, mimochodem dodnes nazývanou kolonáda Maxima Gorkého, která je vlastně první, dá se říci, novobarokní stavbou, nebo jednou z prvních novobarokních staveb u nás, neboť vznikla už v době kolem roku 1888. Ta kolonáda je zajímavá také v tom, že nám krásně ukazuje architekturu 19. století plné kráse, to znamená průmyslovou vlastně část technickou z litiny od Salmu, takže z Blanska, do toho vlastně ty národní pavilony a ten centrální, ten střed, které jsou vlastně právě novobarokní. Architekty byli dvojice architektů Mitch a Nigelsky, kteří se zaměřovali také na stavbu novobarokních budov, ku příkladu v Polsku, v Haliči. Nyní se podíváme na samotnou Teplou. Alfred Clemenceau, důležité jméno, opat, který nechává stavět, tedy přestavovat klášter v novobarokním stylu, začíná roku 1890 touto lékárnou, ta se nachází zde, a plánuje poté dostavět celé jedno křídlo, které vlastně mělo být opačné původnímu baroknímu křídlu. To nakonec bylo realizováno až po roce 1900 a uvnitř toho novobarokního křídla se nachází tato zajímavá knihovna, která patří k jedněm z největších českých zemí. Nutno ovšem podotknout, že vidíme, že novobarok jako styl pozdního historismu se zde míchá tím způsobem také s neorenesancí. Takže vždycky byla to nějaká kreativní, vždycky byla nějaká velká kreace těch architektů konce 19. století. Na závěr ještě přejdeme na Moravu, Brno, město s řadou novobarokních staveb. Já jsem tady vybral jednu jedinou, a to budovu CK České vysoké školy technické, což byla vlastně první česká technika v Brně, založená roku 1899 císařem Františkem Josefem. No a právě ta budova, kterou vidíme zde, byla stavěna až po roce 1911. Je zajímavé, že nesla označení vlastně CK Česká vysoká škola technická císaře Františka Josefa. Takže tady zase vidíme jisté spojení dynastické. A před tou budovou stávala také socha císaře Františka Josefa. Takže vlastně je to jakoby ten styl, který je tady zvolen a jim prezentována ta modernost, tak je vlastně novobarokní dynastický císařský. Mně se velice vždycky líbí, když chodím kolem drobný detail nebo detaily vlastně ve formě štuků na bočních křídlech, kde vidíme v té zbytnělé kartuši zbujelé parní stroj a naopak z hlediska architektury je tam jeden jediný příklad a to je zámek ve Slavkově u Brna. Zajímavá to věc. Takže vidíme tam tu vás budí v Moravě a moravskému baroku a bezesporu jedné ty nejvýznamnějších stavů baroku u nás. No a ještě takový dodatek nakonec, pravdobnost, když budeme prohlížet vlastně moravskou krajinou a různými městečky, tak narazíme na řadu novobarokních kostelíků, které poměrně hezky zapadají do krajiny. V Rumovice to je zase příklad zajímavý a typický v tom slova smyslu, že to bylo panství Habsburků, takže vlastně ten kostel byl do jisté míry spojen právě s tím se novobarokem dynastickým. No a s jakou nejvíc reprezentativní stavbou jsou v Norovi, původně z Norovi, s tímto kostelem. Ten zase byl projektován CK úředníkem na místo držitelství v Brně, takže zase tam může být jaká z vás. Samozřejmě ta objednávka toho farního spolu, který to nechal ten chrám. Budova. Já mám takový dodatek, Valtice samozřejmě staré, jedna z nejstarších barokních staveb u nás, 17. století, ale důležité říci, že vlastně ta černá fasáda, takže všechny ty věžíce, tak ty jsou vlastně až do kolem roku
1910. Takže i tady vidíme vlastně z toho rozšíření, které prováděl Jan II. Zvaný dobrotivý, upříklad na přímo barokní stavby. To je tedy ode mě vše a já bych tedy požádal další příspěvatele do diskuze a až tam mám potom další obrázky, tak se můžeme vrátit v diskuzi. Takže to je zatím za mě všechno. Děkuji. Předávám štafetu zase. Ale... Přátelé, pokud vám to nebude vadit, tak já bych si to taky sundal. Jo? Chcete vidět evropský certifikát, tak mám to, ale... Jinak asi to bude komfortnější i pro vás jako posluchače, když to nebudu mít. A já jsem si tak trošku velmi připravil tady několik složek různými svými novobarokními fotografiemi z cest. Pak jsem zoufale zjistil, že je asi 3000, si dovolím vybrat jenom některé, které by třeba mohly to téma nahlížet zase z trošku odlišné pozice. A jedna věc je novobaroko jako záležitost. Zkusíme se podívat někam jinam než do Rakouska a Uherska. Myslím si, že to lokální prostředí pan kolega Kříž velmi pěkně postihl. Jak se s tím barokním revivalem pracovalo jinde? Tohle je palác Nissim de Camondo v Paříži z roku 1912, který pro jednu velmi, pochopitelně, velmi bohatou rodinu navrhl architekt jménem René Sargent. A je, že mohli bychom tam hledat nějaké jako reference, jaké má předobrazy a tak dál. Nám se hodí jako ukázka toho, že aristokracie, ať už to aristokracie rodová, nebo aristokracie kapitalistická, chcete-li, ráda používá baroko jako, řekněme, svůj styl, toho styl, kterým chce, řekněme, té, z jejich pohledu neúplně v sympatické době demonstrovat nějaký svůj specifický vkus, svoje ambice, svoje i bohatství a něco podobného najdeme i u nás. Tohle je vila továrníka Budišovského v Třebíči z doby kolem roku 1920 od architekta Maxe Spielmana, architekta židovského původu, který pocházel z Kroměříže a který v podstatě u nás ten barokní revival protahuje až někdy do 20. a 30. let a staví tady pro tuhle domácí honoraci. To se týká i vil pro pečky, pro bankovně a uhlovarovskou rodinu pečku, která má svoje různé nemovitosti, jak v Praze, tak v Ústí nad Labem. Možná z našeho pohledu, když teda hledáme to neobaroko, tak jsou nejzajímavější ty ústecké vily. Jo, to je jedna vila z doby kolem roku 1930, dost podobná tomu paláci Nissim de Camondo. A to je druhá vila, jo, která se nachází na jiném místě a patřila jinému členu tady této hodně rozvětvené, můžeme říct, židovsko-německé, české rodiny. A oni mají pak i dvě takové obrovské vily v Praze, což jsou v podstatě i, můžeme říct, zámečky. Ty se dost špatně fotí, protože tam jsou ambasády, jo, a je tam ambasáda. Tam ambasáda zrovna třeba ruská. ale ta druhá je americká, jo? Čili nemůžete tam prostě pobíhat s koťáčkem a dělat nějaké výrobky. Ale kdyby vás ten příběh zajímal, tak bývalý americký ambasador u nás, jo, jenom to vypadlo,
o tom domě, o tom příběhu té Pečkovy byli napsal takový, řekněme, na půl román, na půl vědeckou publikaci. Jo, a Norman Eisen, bývalý americký ambasador středoevropského původu. Jo, když si dáte Norman Eisen do Google, a tak na vás vypadne jméno té knihy. A tam je příběh toho majitele, jak ten dům budoval, jak prostě, co si tam všechno vymyslel, ten bazén, jo, různé komfortní záležitosti, jak komunikoval s architektem, jak mu šlo jeho ten styl barokní a proč to vypadá teda tak, jak to vypadá. A pak je tam ten popsaný druhý život toho domu, jo, jak, co se s ním bylo za války, jak se tam nastěhovali ta ambasáda, jak vlastně ti potomci těch Pečků se tam potom třeba i vraceli. Tak jo, jenom, že to Neoberoko nemusí být nutně jenom záležitost spojená s Rakousko-Uherskem a s Albertem Ilgem, ale i s motivace pro volbu toho stylu mohou být různé. A že to tak jako může být skoro až do současnosti, bych chtěl ukázat ještě na několika málo příkladech. Když si uděláte výlet na Maltu a navštívíte La Valettu jako hlavní město Malty, tak nás jako kunsthistoriky bude asi nejvíc zajímat tenhle kostel, protože tam visí ten slavný Caravaggiův obraz, ale z hlediska neobaroka je mnohem zajímavější tady tenhle kostel. A to jako běžný turista to nepozná, ale ten kostel je z 50. až 80. let 20. století, je to novostavba. A je to novostavba mimořádně teda věrohodná z hlediska té stylové kvality. Projektoval ji místní architekt jménem Guze nebo Joseph, chcete-li anglicky, de Amato. A ještě na tom zajímá, a všechno, co tady vidíte, je nový. Jo, to dělali maltští nebo maltéští řemeslníci až někdy do 90. let 20. století. A ten kostel je zajímavý taky tím, že on je ze železobetonu. Jo, ty kamenné prvky, to, co tady vidíte, je kámen a dřevo a tak, ale je to vlastně nasazený na železobetonovou konstrukci. Říká se, že ten Amato byl průkopník vůbec té železobetonové technologie stavění tady na tomto ostrově, a jeho takový nejvelkolepější kousek je tady tento obrovský kostel na druhém maltském ostrově jménem Gozo. Nachází se v městečku Šefkia, psáno Ksefkia. A to je taky úplně nová věc. Jo. Dostavěný byl asi v roce 1972. A vznikl na místě takové malinké barokní kaple, která byla poškozena zemětřesením, a ti farníci teda si přáli, aby tam jako vznikl barokní kostel, a měli teda na to víc peněz, takže ten kostel je opravdu jako gigantický. A to jsou tam nějaké cedule, fotky ze stavění, ale jak říkám, je to provedené, takže běžného turistu jako nenapadne, jo, že jde vlastně o architekturu 20. století. A důvody, jo, proč to, že ten kostel barokní a není brutalistický nebo nějaký jiný, možná je zbytečné hledat odpověď na tu otázku nějak složitě. Prostě na Maltě je baroko všudy přítomné, je tam spousta řemeslníků, řekněme tradičních, kteří tu práci v tom stylu ovládají, a ten styl tam je přirozeně živý. Pak bych možná promítl ještě tohle. Tohle je Stadtpalast Lichtenstein ve Vídni, a ten, jak známo, má různé slavné barokní autory, ale taky, jak známo, někdy ve 40. letech 19. století, čili zhruba nějakých 40 let předtím, než Albert Ilk takzvaně jako objevil baroko, byly ty interiéry dost jako razantně
modernizovány ve stylu, kterému se krátce poté začalo říkat druhé rokoko. Autoři jsou taky zajímaví, je to Michal Tonet a Petr Hubert Devini, kteří taky mají hodně společného s Moravou. A to druhé rokoko je, to je přesně z té doby, kdy ten Franz Kugler si stěžoval, že to baroko je jako zdivočelý nebo nevkusný styl, ale svědčí to o tom, že ta praxe života toho stylu šla trošku jinou cestou, než vnímání toho stylu z pohledu akademického dějepisu umění. Tak i to je třeba možná brát v potaz, tady ten fenomén druhého rokoka. A potom ať tam máme něco úplně čerstvého, že to baroko, že tomu baroku se daří i v dnešní době. My se asi dotkneme v diskusi tématu památkové péče. Tady kousek za hranicemi je zámek Schlosshof, který, jak víme, vybudoval nebo patřil kdysi princi Evženovi Savojskému a v uplynulých 100 letech se s ním nezacházelo kdoví jak pěkně. Každopádně od roku 1984, ale razantněji až od poloviny 90. let prochází obnovou a v podstatě ve formě jakési repliky dosti věrné. Tam vznikla hezkou fotku, hlavně té kašny. Byla rekonstruována barokní zahrada s tím, že ty práce skončily v roce 2018, to znamená před třemi lety. A asi nejcennější nebo takový nejvýznamnější kus, jo, je obnova, tady už bylo pozdě, jo, tak ta fotka je malá. Je jakási replika té barokní kaskády, která tam kdysi byla a v průběhu 19. století zanikla. A kde taky vidíte jeden z možných přístupů, jak se k tomu fenoménu můžou postavit restaurátoři, jo, že oni vlastně ve formě jakýchsi, oni ze země vykopali asi 40% té barokní kašny a ty kameny zasadili do té nově rekonstruované hmoty, která je ale betonová, jo, to je jenom přikryté kamenným pláštěm. Ty sochy, které tam vidíte, jsou udělané znovu, jo, ty originální sochy se nezachovaly. Jsou to nově vytesané sochy od moderních sochařů, chcete-li. Na základě teda vytvořené na základě archivní dokumentace. A ještě možná jeden obrázek si dovolím a pak už přestanu tady s tím zlobit. Takový příklad neobaroka z 19. století a neobaroka z konce 20. století, tohle je kostel Brompton Oratory v Londýně z 80. let 19. století. Něco, co pak později začalo být označováno jako edwardiánský barok, i když ten kostel vznikl ještě v době královny, za vlády královny Viktorie. A je to kostel katolický a když, doufám, že najdu ten správný, jo, tohleto. Před asi 15 lety farnost chtěla jako vylepšit jeden oltář, tak oni to vnímají trošku méně ortodoxně než u nás, tak ten starý oltář z 19. století vyhodili a udělali tam takový jako lepší, jo, neobarokní oltář od jednoho teda soudobého tradicionalistického anglického architekta. A pokud jde teda o tu, jo, a ještě možná tohle si prohlídne, jo, ten řím je zajímavý. Dalo by se čekat, že bude docela silný barokní revival v Římě, jo, z pochopitelných důvodů. Opravdu byl. Tohle je jako gigantická stavba, jeden klášter, který je dneska takový napůl opuštěný.
od architekta jménem Armando Brazini. Ten klášter je z 30. let, je Bon Pastore. A jeho součástí je taková borominiovsky vyvarovaná kaple. Ten Brazini je mimořádně zajímavá postava. Jo, on byl docela populární v italské Itálii, ale i v zemích, které tehdy byly pod italským kulturním i politickým vlivem, jako třeba v Libii nebo v Albánii, byste našli hodně postavek, které mají takovéhle tvarování, kde se... To se hrozně těžko teoreticky uchopuje. Jo? To je architektura, která je evidentně jako barokizující, ale zároveň má takový jako až téměř surrealistický charakter a ukazuje nám, že ten styl, že se s ním vlastně dá pořád kreativně pracovat. A v tomto ohledu stavby tohoto typu jsou i výzvou pro nás, kteří máme tendenci říkat, že něco má svou ranou, vrcholnou a pozdní fázi, a tou pozdní fázi jako věc skončila, protože evidentně to baroko jako neskončilo, jo, není mrtvé a dá se s tím ještě pořád spousta zajímavých věcí dělat. Tak tolik tedy můj polemický příspěvek k tématu. Vydání vyšlo
během 20. letech, taky vlastně explicitně jako doporučení architektům, aby našli tu správnou cestu a obrátili se od toho té moderny. Tak mě zajímalo, do jaké míry tyhle ty texty našly odezvu a jestli se dám mluvit o tom, že skutečně zapůsobili na nějakou skupinu nebo jedince výrazným způsobem. Pokud bych to měl tedy odpovědět za mě, tak vypadá to, že ano, protože ten umělecký průmysl, který Omar s Mádlem vydávali v Praze v 90. letech, tak on byl vydáván opakovaně a co je zásadní, opakovaně v němčině potom. To znamená ve Vídni, takže vypadá to, že spíš to vídeňské prostředí potom v roce 1900 tu příležitý znal, a ona byla postupně rozšiřována, takže vlastně ten původní koncept, vlastně to jsou takové velké desky a když to listujete, tak to je jako velmi obtížně. Má to ten až architektonický, dekorativní umělecký průmysl, vlastně se to jmenuje, takže ten důraz na to užité umění a tak dále. Ale jakoby ta mladší vydání jsou jakoby už dělána víc do kapsy nebo jako už standardní publikace už není tak velká. Takže si myslím, že tady třeba u toho případu se dá mluvit o tom, že ta reedice a opakované vydávání by tomu nasvědčovaly. No, já bych připomněl to, že oba učili na vysoké škole, nebo dnešní vysoké škole umělecko-průmyslové, to znamená Oman i Mádl měli jako primární studentské publikum budoucí designéry, ať už to byli architekti, anebo když to zhrneme všechny ty profese, interiéroví designéři, počítají v to i malíře a sochaře. A když teda psali takovouto příručku, vlastně knihu z obrázky, jak by řekl pan Petišek, tak to byla příručka určená pro tento typ publika, jo? Ne pro akademické kunsthistoriky, kteří konstruují nějaké vývojové teorie, ale pro lidi, kteří prostě podle těch obrázků nebo z těch obrázků budou sbírat inspiraci pro svoji vlastní tvorbu. Čili to, že my jsme trošku jiné obecenstvo, jo? Než to, se kterou tady tito autoři počítali a to je to, co vlastně jako Kříž na to narážel. Jo, tehdy ten kunsthistorik měl reálně asi větší vliv na tu soudobou tvorbu, protože to byla součást jeho profese. Jo, ty dějiny umění sloužily jako praktická informace pro soudobé designéry. Jo, dneska, když se, jak vypadá současná architektura, jo, k čemu by jim takovéhle knížky byly o barokní střech? Mě ještě napadlo, jsem si vzpomněl na jedno jméno s tou dekorační nebo tím designem Celda Klouček, vlastním jménem Celestín, který vlastně vydal nějakou podobnou jako teoreticky zaměřenou práci pro ty, kdo by vytvářeli štuk. A vlastně ten Celda Klouček potom vytvářel po roce 1900 prostory Hofburku, takže zase jakoby ta štuková dekorace zlacená. Takže zase víme tady v tom případě třeba o tom designu spíše. Mě taky napadlo v tom publiku, o kterém Martin mluvil, byly právě třeba ty stavební firmy lokální, tady v Brně, středním kvůli si třeba Cepavu, která postavila velkou část novobarokní asi se sníh celých ulic tady, tak ačkoliv neznáme ty architekty, kteří pro něho pracovali, tak bez pochyby to je ten prostor, kde se tady vlastně příručky recipovali, ne z nějakého teoretického hlediska, ale čistě z toho praktického jako ten vzorník možných motivů. Tak já bych měla otázku ohledně té diverzifikace. Asi na pana docenta jste říkal, že je to trochu problematický, že udělit to na baroko na nějakou ranou vrcholovou fázi, ale se to dá diverzifikovat z hlediska těch zemí jednotlivých. Jako jsme viděli, že třeba v Itálii, že jo, se třeba inspirovali tím borovním, takže můžeme odlišit italský baroko od třeba francouzského. Vidíte to v tom, nebo? To asi ano. To vidíte i na tom, třeba na těch vilách v Ústí nad Labem, jo, že toto je jako evidentně francouzská inspirace. Ale teď jde o to, jak my to pojmenujeme. Jo, jestli, pokud teda máme potřebu ten styl nějak pořád pojmenovávat, jo, protože je to dům,
z roku 1928, čili zhruba stejně starý, jako byla Guggenheim, ale je postavený ve stylu francouzského baroka. Tak to je jako asi takový možná nejserióznější nebo nejkorektnější popis, ale trošku se nám to tluče s těmi nadřazenými kategoriemi, jo? Jestli je to teda moderní architektura, nebo jestli je to období funkcionalismu, jo? A tady tyhle věci. Stejně tak, pokud použijeme jako tu nadřazenou kategorii to slůvko historismus a máme pocit, že někdy kolem roku 1900 byl pozdní historismus, tak to znamená, že ten dům z toho roku 1928 je ještě nějaký pozdnější historismus, nebo ještě pofous víc pozdní historismus, než ten předchozí pozdní historismus. Jo? Nebo už je to nějaký nový cyklus. Jo? To, ono, je to takové slovíčkaření, ale je to vlastně hrozně podvratná věc, protože tady na tom cyklickém nebo vývojovém chápání je tak trošku ten náš obor postaven, jo? Že věříme, že něco má tu ranou, vrcholnou a pozdní fázi, ale když má něco pozdní fázi, tak pak už logicky není nic. Jo? A najednou nám tady někdo staví v barokním stylu, ne že v tom roce 1900, jo? S tím už jsme se za těch jako 50 let nebo 100 let nějak vyrovnali, jo? Ale třeba v roce 1930 nebo 1970 nebo 2002. Myslím, že tak po té pozdní fázi to už přichází to zkříšení. To znovu obnovy. Takže vývojová linie může pokračovat jako novým zrozením, co bychom chtěli. No, já bych si v té terminologii řekl jednu věc, kterou jsem kdysi jsem tak pronášel před takovou Petrasou a mě to vyhadá, že dělo městí 19. století. To je to, že vlastně je to baroka. Já bych je rozlišoval tři neobaroky. To, že tam jeden bych nazval pseudobarokem, ten druhý skutečným neobarokem a ten třetí by byl moderní barok. Ten pseudobarok má dvě podoby. Je buď to, že teda v tom 19. století se pokračuje ve stavbě. Máme rozdělené, tak jak se vždycky stavilo ve středověku, do 2. století, tak byly rozestavené stavby. Ve Valticích byla postavený zámek, částečně teda tam patří teda ten Valtický kostel, ale v zámku je to jasnější. A ta dlouhá fasáda, co je proti Mikulovu, tak nebyla nikdy vydaná. Na přelomu 19. století to bylo uděláno přesně podle těch ostatních částí. Takže když se k tomu někdo postaví, řeknete, já to měl vedoucí, tak já řeknu výborně, to odborně, ale je to teda přelom 19. Že ten vedoucí to tak chtěl, teda. Ale to nebylo podle. Žižochovice jsou trošku problematičtější věc, protože nádvorní fasáda je stejná jako zahradní fasáda. Tak to tím se to sjednotilo právě jako vědomě. Pan to tam nevím. Tam jako rakouský samozřejmě architekt. Tak to tam přistavil. Ale ten problém je, že tam vlastně to byla francouzská stavba. Protože Robert Ricot by měl jinou fasádu zahradní a tu nádvorní. Takže tam už je trošku problém toho, že to je barokní fasáda přesně podle té zahradní fasády, ale ta už tam předtím neměla být. To je jako ten trošku jiný typ. Ten jeden typ je památkářský, protože to je přesně to, že teda děláte fasádu, která není hotová, tak ji prostě dostavíte. A tak to mělo být. Takže to je pořád. Ten pseudobarok toho typu, že sjednotím to, protože tam by to tak mělo být, ale to tak nebylo, tak to už je takový trošku ten problém. Neobarok je přesně tak, jako ty neostělí naši, pro mě to je vždycky tvůrčí nějakým způsobem. To znamená, ten neobarok nikdy není kopie. Takže kdybych to takhle řekl, ten neobarok je ten správný historismus, který viděl i v neorenesanci nebo podobně, že to poznáte. Tak klasicky podle mě jsou tady dvě neobarokní stavby úplně. Čistě neobarokní, čistě no. A to jsou ty, které připisují Emilu von Förstrovi. To je tady biskupský Arunát, což je tam
najdete Antona Ospla, najdete tam částečně teda někoho z poloviny, ještě v takových těch zemích, kdy jste poloviny 18. století, ale někdy se nespletete, že byste řekli, toto je barokní, to prostě je něco jiného. A ten druhý, to je tam to místo, co je ten palác, to je ten dům, se vedle svaté Maří Magdaleny, tam kde byl křesťanský a mincí palác, který vlastně, jsou tam zapojené ty barokní prvky zachované, když mám tu dva, a je to představené, takže člověk si to musí vstoupit a samozřejmě to není František, to je vždy, protože to je, a teď si myslím, že to je byl Verstron, ono se to neví vlastně, to stavěl. A to jsou přesně ty novobarokní stavby, které jako kdyby rozšiřují ten problém pivní kamina. Možná částečně bych řekl, že Hazerauer, který patřil tam potom. A potom je moderní barok, což teda není můj výmysl, to je termín, který kdyby si objevil jednou já, kdy udělám právě takové ty severočeské stavby. Bylo to je nějaký ten kostel. A tam v těch severočeských novinách bylo psáno, že teda to je ten moderní barok, protože to většinou je vždycky propojení nějakého materiálu, třeba kamene, s nějakou klasáru. Teď jsou tam takový ty údolisti provodů, které podobně jako je to v té Itálii, tak to je to Římě. Přesně tak, tak bych to nazval. To není historismus, není to jeho barok, to je vlastně moderní barok. V té terminologii jakéhosi pluralismu, a za chvilku se k tomu ještě vrátím, k tomu polskému historii. A to jsou taky zajímavosti, je, že to se učilo tady na vědecké technice. Protože většina těch sudeckých architektů tak vlastně se učili tady na vědecké technice, tady se to učilo. Ještě teda bych řekl, to je pro vás, pro všechny, abyste to vyřešili. nejzákladnější problém, tady to je zero, nebo se můžu, je takový ten nárožní dům, co je proti svatému Jakubu, tam chodíte na pivo na stojáka. Takže ten tím je strašně známý. A potom neustále jsme vedli spor s profesorem Sterlíkem, protože tam to je vlastně jako neobarokní budova podle už toho, že když si vezmete vlastníky, tak tam ten vlastník baroku byl prostý měšťan, který něco takového nikdy nepostavil. A potom se tím vlastníkem stál tady pan Offermann, významný továrník z konce 19. století. A myslím, že to byl Offermann, nebo ještě nějaké jiné jméno, taky podobné. A ten to upravil, nebo psáno je restauroval. Teď je ten problém, je, že teda profesor Sterlík vždycky říká, ty šambrány, ty jsou takové úzké barokní. To není to, tak 19. století by to nikdo neudělal, ty to vždycky udělali pořádně. A ten problém ten základní spočívá v tom, že Oman, když udělal jakýsi ten vzorný barokní fasád z Prahy a z Brna, tak z Brna tam využil tady tenhle klenbůh. A ten dům byl upravován právě v té době, když on to vydal, 1903. Ty pro mě, to je zase můj spor, který nás vybíral, protože ten říká, to nemůže být Oman, protože ten by to nesfalšoval, ten by si nedal vlastní projekt, jako do barokních domů. A já se rád na to vždycky říkám, že ten něco tam sfalšoval, protože když to zakresloval, musel vědět, že se to opravuje. Nikoliv, že teda tam to nakreslil tu původní věc. Takže k tomu pozdnímu historismu, tam bych to nebral jako pozdní historismus, jako pozdní dotyka nebo něco takového. Tak jak si to představovala Renata Wagner Jäger, tak to bylo přesně takové to, ona to ani nemyslela, tak jak to myslel potom, protože zatloukal, že to bylo časově po sobě. Takže tam to je teda raný historismus je ten, který chceme, aby to vypadalo jako goticky, nebo jako anticky, nebo jako renesančně, ale ono to není. Takže vypadá to z dálky. Přísný historismus, ten památkářský historismus, chci to napodobit. To znamená,
i třeba to dělám tím jeho barokem semperovským, že vezmu benátskou architekturu 16. století a dělám to tak, že jednotlivé detaily, když to vystříhneme, tak to můžeme datovat jako Sansovino 40. leta 16. století. A když je to v celku, tak tušíme, že to Sansovino není, protože ten kraj. A pozdní historismus, to je takové to volné přecházení. To znamená, to je ta většina tady těch domů, které tak jako částečně taky dělal Jermanova Nerlaja, že to ještě kritizoval, že to je ta hroupost těch zednických mistrů, že to tady všechno kombinují všechny ty stříle Romany. Ale to bych tak nehrál, že ten pozdní slizmus může být i současný, pokud zkombinují různé věci. Takže to jsou tady, to je taková, jako, víte, že to moje napadání, ty nápady takové tohle typu. A když jsem teda mluvil o tom soudobaru, mě to nejvíc vadilo, teda paní Petrozy Matra svoje, protože říká, to přece ale vy neříkáte o tom normální baroku. Já jsem říkal, taky říkám. Pokud někdo napodobil Vermínio někde jako na jiném místě, tak tady pseudo, to není jako žádná inspirace. Stejně tak jako ten správný barok byl ten méně kvalitní, jako Mořic Grimmiš, který stavil, tak ta za moc to nestálo, ale on nic nenapodoboval. Když jsme si ukazovali osobnost Cornelia Gurlita, že on vlastně psal o osvobození umění. Právě on měl velice rád Valuta. Já tady vlastně si dovolím můžu. Tak mám obrázek. Ještě tady mám nějaké dodatečné obrázky, na něm došlo. Tak tady vlastně nějak. Tak vlastně Gurlit se snažil o něco jakoby o osvobození umění, osvobození té formy, různou kombinaci těch forem. A vlastně právě uznával Valota, říkal, že to je ten pravý osvoboditel té formy ze zajetí vlastně té přísné renesance v Německu. Valot je známý jakožto autor Reichstagu v Berlíně. Já jsem si tady s dovolením vybral jednu stavbu, která mě právě zaujala i z toho památkového hlediska, toho urbanismu, na což vlastně jsem se chtěl zeptat tady mých spolu diskutujících, když vlastně vidíme ty Drážďany, kde stavba zase se kolem roku 1910, ale vlastně tam pěkně sedí k tomu Hofkirche a je to koncipováno jako celé. Chtěl jsem se právě zeptat, jestli jsou třeba příklady skutečně té památkové péče, že by ten novobarokní styl byl do toho města dán, aby nepoškodil tu strukturu třeba toho města, ten obraz toho města. Jestli vůbec ten obraz toho města, jestli ta kategorie třeba začala být kolem toho roku 19. diskutovaná. Tak si můžu já určitě, jo, my ten pojem obraz nebo Stadtbild, Ortsbild, to máme u Maxe Dvořáka. A ten neobarokní styl nebo barokní revival byl preferovaný tou reprezentanty památkové péče rozhodně i tady z těchto důvodů, přinejmenším v tom našem prostředí. Myslím si, že k tomu Lomanu i Kutné hoře bychom našli, kdybychom procházeli ty texty, které v té době tady na to téma vyšly, tak nějaký argument v tom smyslu, že se to přizpůsobuje tomu více na Ferovi. A že ta otázka jakési stylové konformity a toho, že ta středoevropská nebo rakouská, česká a moravská města jsou tím barokem významně stylově poznamenaná, takže když my tam dnes budeme vkládat stavby, byť třeba větší, ale provedené v barokním stylu a řekněme s tou malebnou, to je taky pojem dobový, malebnou barokní siluetou, takže tím vlastně ten Ortsbild a Stadtbild tradiční ještě posílíme a nepoškodíme, tak ta představa byla poměrně docela usazená. A nakonec, i když se bavíme o pražské asanaci, tak ty domy třeba na tom staroměstském náměstí, ty nové domy, jsou provedené v neobarokním stylu. A ti stavebníci a ta městská rada to vnímala, že to je vlastně ten nesnad ústupek, ale prvek jakési konformity s těmi památkářskými požadavky.
jo, něco ve smyslu, no tak tady byly barokní domy, měly 3 patra, no tak teď tady jsou znovu barokní domy, akorát mají 5 pater, a co chcete. A nakonec i ta knížka o těch střechách, tak to je právě důležité, že je to o střechách, jo, protože ty střechy dělají tu barokní siluetu malebnou. A na té fasádě v tomto ohledu záleží trošku míň, ta už pak může být třeba taková jako rozvernější, secesní nebo možná i puristická, ale když na ten dům dáte takovou tu mansardovou střechu a tam nějakou věžičku a nějaký komínek a něco, tak ono to do toho starého města velmi pěkně zapadne. No tady vidíme, no tady jsem si vybral právě případ, kde to moc nezapadlo. To není tenhle, jo? Protože to je vlastně, jsme u Karlova mostu, je tu klášter křižovníků s červenou hvězdou, takže řád založený, vlastně původní český řád, založený ve 13. století. A ten klášter tam vlastně byl budovaný Matej, František Serafínský kostel známý, ale vlastně zajímavé, že když byl ten klášter rozšířován, tak byl rozšířován vlastně v té neobarokní podobě, která pěkně vlastně doplňuje tu kupoli matejovskou. No a právě na konci 90. let byla taková velká diskuze spojená tady s tím, to je hotel tuším, a prostě co vadilo nebo co byl problém, že by to byla jenom kostka. A vlastně oni se to snažili vylepšit tím, že tam dali tu střechu. Jestli to vylepšili, to je láska, řekl bych, že možná by tam byla lepší nějaká jako, i víc přiznaná v tom smyslu moderní architektura, než tady tahle věc s těmi okénky, která ještě co hůř vlastně vůbec tam nezapadá do toho domečku, co je pod ním. No. Příklad, jak se to dělá třeba dnes a nemusí to vždy být. Naopak si třeba myslím, a na to jsem se chtěl zeptat, nebo jaký mám pocit, ale i do publika, že třeba někdy si myslím, že je dobře, když ta stará stavba je spojena s něčím moderním. Tak jestli máte nějaký taký příklad nebo diskuzi, co vás to zbudilo, že by se to třeba naopak hodilo, ta moderní stavba, že by potrhla to staré místo. Obecně v rámci nějakého obrazu města. No. Nebojde do osobních preferencí. Mm-hmm. Ale třeba známý tančící dům v Praze, mm-hmm, jsem si už zapadl do toho místa. A vždycky je to spíš, já teda nejsem žádný nebojde nebo matku, takže já odjedu tam okolo. Ale vždycky je to, myslím, použití nějaký jako hodný měřitek materiálu a nejen normálně se to ve střechy. Takže v tom případě nedělá to, co asi si někdo představuje, že dělat. Nezmalevíme prostě stavbu a nepřináší tomu obrazu nic. Ono se to nerado poslouchá, ale to hodně opravdu záleží na talentu toho architekta. Frank Gehry je opravdu geniální architekt a i když ten tančící dům maloval někde jako v Kalifornii a v té Praze byl jenom párkrát, tak ten jeho osobní styl jako se vlastně velmi pěkně potkal s tím stylem těch neobarokních nábřežních domů, které tam stály. Navíc té stavbě ale poměrně výrazně pomohl už ten původní Milničův nápad s těmi nárožními jednou nárožní věží. A opravdu tam došlo jako velmi pěkné synergii, jo, že výsledkem je ten tančící dům, že taky čtvrtstoletí starý. Jo, to není žádná soudová architektura v tom smyslu, jako, jak si to představují, nebo jak se o tom hovoří, ale ten výsledek vlastně, a i tehdy pro něho hlasovali autority památkové péči, Josef Štulc, Dobroslav Líbal, ti s tím neměli problém. Zatímco když teda jako se bavíme o barokních památkách a různých jako přilepením na jejím k ním, tak když se podíváte na to, co se děje kolem invalidovny, tak to je úplně jiný případ, jo, kdy v podstatě triviální nápad parazituje na velmi... Takhle, ta invalidovna sama o sobě je stavba, se kterou se dá dělat ledacos, protože je nedostavěná,
A protože sama o sobě má jako určitý výrazný potenciál k dotvoření. No. Ale to, co jako vybrali, to je asi jako nejhorší z možných řešení. Jo. Je to takové kresbičky s různými jako betonovými přístavky najdete prostě v prvním ročníku tady na fakultě architektury. Jo. To je takový studentský nápad, který není hoden jo, toho Linzenhofera. A to je právě ten rozdíl. Jo. Je to rozdíl mezi Frankem Gehrym a mezi Petrem Hájkem. To mi napadá, že takový jako druhý, možná taky extrémní protipol toho, co se bude dít invalidovně, je na druhou stranu dostavba Mariánské Týnice, kdy vlastně se to dostavuje v barokní podobě, včetně jakože barokních fresek. Ta Mariánská Týnice je dobrý příklad, protože tam už že jo, nejprve se dostavila kupole, se dostavil ambit, ale my, ono něco podobného nám vozovka hrozí tady na Moravě, že jo, pořád vlastně není uzavřená ta otázka toho křtín, že jo, jestli by tam hypoteticky nemohlo vzniknout i ten druhý ambit. A nevím, v jaké fázi je teďka případné dostavování Zelené hory, jo, jestli vzniknou ty špičaté věžičky na těch ambitech nebo ne, to taky je předmět různých kontroverzí. Ale zase jako je otázka, jestli v takových jako exponovaných případech tam ten takzvanou soudovou architekturu vpustí. Ale když je to UNESCO, že jo? Tak tam jde o to popsat správně ty hodnoty, jo? Proto třeba ty památky UNESCO mají klíčovou tu kapitolu Outstanding Universal Value, kde je přesně napsáno, proč je ta památka tak výjimečná, tak hodnotná, že má být jako zapsána na té listině. Pokud k té hodnotě patří její specifický výtvarný styl, tak veškeré další zásahy by se tady tomuto měly přizpůsobit. Pokud, já nevím, v popisu Prahy je napsáno, že její výjimečnou světovou hodnotou je její unikátně dochované panorama, tak pak logicky tam nepatří žádné výškové stavby. Zároveň je tam ale napsáno, že jako součástí hodnoty centra Prahy je i stylová rozmanitost a to dává jakýsi omezený prostor i, řekněme, architektům, kteří tvoří v nějakém netradicionalistickém stylu, aby se tam projevili. Jo, ale je to v podstatě chirurgická práce, jo, pokud chcete tady tohle uspokojit správně. Jo, a je fakt, že z mého pohledu se to u nás daří v velmi malém množství případů. No, vlastně tady se jedná celý takový skoro památkářský spor, nebo takový kulturně památkářský spor, jestli, tak jak jsem porozuměl, co jsem říkal, jestli to dávat jako do jakého jednoho mustru, to jako téměř, když se přestavovala Paříž, tak vlastně se vydělají všechny jako pěti podlažní domy a jsou skoro stejné a vždycky tam jsou nějaké zábrany, a vypadá to, přitom jsou odlišně od sebe odlišované fasádu, takže přesto, že tam ta jednolitost je, tak je tam zároveň nějaká různorodost. Ta druhá věc je ta naprostá různorodost. Si vždycky pamatuji na krásnou pasáž, která je ve Freatovi do Chanterů, když mluvil s Bernínem a teď Chanterů mu říkal, no, podívejte se, jako ty naše pařížské domy, ty musí být všechny stejně vysoké. Jako, říkal, no fajn, jako ten Paříž jako hřeben, tak to máte možná stejný. Ale v Římě by něco takového nemohlo být, protože ale musí být ty domy různě velké, protože jsou jako ty kopce. Ono to vlastně je asi vždycky podle toho charakteru místa. Některé to místo potřebuje doplnění. V tom případě Mariánskou Týnici bych teda schválil v tom slova smyslu, jako oni dělali to, co dělali v 19. století s těmi židochovice nebo vlaticemi, nebo co se dělalo ve středu jako v 15. století, nebo v 16. století, když si vzpomenu na krásnou recenzi na George Libyho, který napsal o katedrál,
jak se žilo ve stínu věže Olomoucké katedrály, ještě v 11. století. Na Češky historikové Olomoucká řeknou, tak ještě stále, sice v tom stylu bude, opět byla postavená podle toho starého projektu, ale vlastně věže z pozdější doby. Takže tady je ta jedna věc a teď se to nesmí to asi dělat nic často. Protože právě v té Mariánské Týnici ta kopule tam byla. Padla, tak ji postavíme doma. Teď tam ta, bylo zamýšleno, že ta další aby tam bude postavený, protože tam ty náběhy tam jsou. Jinak to není. Jinak se nepočítalo s tím, že se takhle bude stavět. Protože samozřejmě to bylo po smrti Santiniho a nikdo tady nevěděl, aby se to mělo jinak postavit. Takže to jsou ty dva rozdíly. No, to jsou je věc, kdy teda to můžeme brát, jako že to je teda doplnění toho. Ta druhá věc je, necháme to jako podzum. Si zase si vzpomínám, jako zase Kerika, tak vždycky mluví o tom, že moderní památkáři si nedovedou něco vzít z toho. Z toho motivu to rozo. Nedokáže s ním pracovat. Protože to porozo může být důležité a může zůstávat zajímavé. Že přesně vidět teď třeba v Itálii, když tam poměrně často jezdívám, tak je tam jasně vidět, že ta korza tam zůstává, že nejsou dostavovaná, protože tam musí dostavovat. Ale zase, když tak často jezdím do Říma, tak si všímám ty proměny současné, protože tak si to nepamatá péče a ještě turistický ruch, protože jako v 90. letech, když byl špinavý, zaprášený, všechny berlínovské stavby byly tak jako pěkně lidovským způsobem, celá stáří tam. Ale jak tam jezdí Japonci a Číňani, tak oni potřebují to nějak jako hezčí. Začíná se fasádovat, ten, co začal fasádovat v Německu, samozřejmě tam to bylo proto, protože to zase všechno zložené po válce, takže se to postavilo znovu na tu německou fasádu. Potom ta střední Evropa přišla a teď přichází Itálie a všechny ty staré, krásné baráky jsou nově uvítané a pěkně barevné, tak jak to bylo kdysi dávno. Vlastně je důležitá ta role, to bych tady za mě řekl, místa, protože toho genialocí, což je zajímavý fenomén fenomenologie Christian Neuberg Schulz. A myslím si, že právě ta otázka toho místa je zásadní, vlastně nejenom asi pro tu památkovou péči, ale obecně pro tu existenci. Heidegger se ptá, že vlastně máme tady bytovou krizi. A vlastně to není krize, že máme nedostatek bytů, ale že tady problém prostě s bydlením, jako bytím na té zemi, a že často jsou zpřetrhány ty vazby, které jsme měli těm místům. No a vlastně něco podobného je vlastně problém někdy té památkové péče, no, že to místo, najít ho, pochopit ho a pochopit to místo vlastně trvá často několik desítky hodin, dní, možná celý život, možná prostě pochopit místo znamená pochopit sebe sama. A je to náročné a proto právě ten úkol té památkové péče tedy je obdivuhodný a je velice náročný, takže to je jenom taková moje nějaká genuška tady to filozofice. Mě možná zaujalo, co se propadlo té klasifikace těch stylů, já pamatuju, že by se to možná mohlo klasifikovat i z hlediska vlastně motivací pro vznik nějaké architektury historizující. K tomu přihodovala ta debata o těch stavbách v Mariánské Týnici a nebo na Zelené hradě. To je něco, co se nám nazval třeba jako pomátkářským zárukem nebo nějakým způsobem expertně motivovaná snaha pomátky. Tak i tady je tendence jakoby až státní ideologická dostavovat stavby zbořené třeba za války, jako bojem nějaké státní moci nebo návratu minulosti. A pak jsou tady třeba nějaké ještě jako aktivity ze zdola. Třeba tady Hrdinská Frankie, která prostě jako vychází z nějakého širšího koncenzu.
Takže mně přijde, že taky je důležité možná při tom hledání zkoumání okolností, proč se tohle staví, dívat se i na ty okolnosti, na tu motivaci, různé zvýšší. Taky připravený jeden obrázek s těmi motivacemi už to 19. století. Ku příkladu tady v případě Přeštíc, tak to je vlastně barokní chrám významný, dnes národní kulturní památka, vlastně tou motivací byla oprava, kterou ale zadával Josef Hlávka, význačný architekt. On vlastně pocházel z Přeštíc, ten zámeček Vlažanek, který je vlastně kousek od tam. A právě Oman ve spolupráci s různými mladými umělci, málo kdo by možná hledal tady v té Brezce na Nebrze, ty Panny Marie, Jana Preissler, tak vlastně ve spolupráci s těmi mladými umělci vlastně realizoval tu stavbu, ale asi by se to nikdy nepovedlo, kdyby tam nebyl ten Hlávka, takže to je třeba už v té době, kolem toho roku 1898 toto je, tak to si ten problém tam vyhrožuje, kdo to platí a kdo chce, aby se to opravilo. Tam to vlastně Třeštická obec na to neměla peníze, ale ten krám vlastně byl nedostavený v tom 18. století. Dneska těch motivací zase zpátky, tak jako jste se k tomu vrátili do 19. století, tak často, jak už v té době ty styly míchaly naprosto běžně na exteriérech, tak nebyl rozpor v tom, že třeba interiér nějaký byl dobrý barvy, když jsem myslel, exteriér byl v úplně jiném stylu. A najdeme to třeba na divadle ve Znojmě, které má znamenku formy německé, severské neorenzance a uvnitř je neobarokní. A to bylo právě podle toho motivací, protože neobaroko bylo považováno obecně za nějaký veselý styl vhodný pro právě ty festivity a udalosti jako divadlo a tak podobně. Čiže to je vlastně otázka té motivace. Jako mě zaujaly hrozně ty soukromé domy za první republiky, oprosti na začátku 20. století, že by to můžeme nazvat prvou republiku, ale podnikatelské baroko. To je asi takový nezodpověditelný dotaz, jaká byla vlastně ta motivace, jestli je to jenom to, že to baroko prostě je takové jako velmi bohaté, vizuálně, že to jako že to jako působí pasta pro oko, že to jako ukazuje to vlastně toho, těch továrníků, nebo mají ty obě například na něco společného, že jako si vybírali ten obarokní styl. No. Trošku se na to asi odpovědět dá. My na to máme zkreslený pohled, protože my si opravdu, nebo my, jo, je v povědomí představa, že ta 20. a 30. léta jsou tím obdobím funkcionalismu a že to je ten mainstream. Jo? Ale to není pravda. Jo? Ti avantgardní architekti se v té době tak jako horko těžko drali jako na výsluní. A je důležité to, co tady řekl profesor Kroupa, že na těch školách architektury, na některých se v podstatě to baroko učilo. Čili to bylo to, co se tam ti budoucí projektanti naučili, že je jako ten normální styl, se kterým uspějí v praxi. Ono to nemuselo být tak opulentní, jako v případě těch pečkovských vil, tam jsou opravdu vidět ty peníze, jo? Jako ve smyslu v 18. století, když byl někdo bohatý, tak si postavil takový zámek a my si to taky postavíme, protože jsme stejně bohatí. Jo? Tam bych zatím asi nějakou jinou větší filozofii nehledal. Ale to, že ten grunt, ten základ je, že to je vlastně něco normálního, akorát je to trošku jako bohatější verze, tak to si myslím, že je důležitá věc. Jo? Že oni to nevnímali, jako že já teď ukážu, jak jsem konzervativní a vymezím se jako proti těm modernistům, protože oni tu modernu vůbec nevnímali. Jo? Los byl výstředník, navíc v té době ho tahali po soudech za pedofilii a to vůbec nebyl jako to vůbec nebyl partner do diskuze proti politii. Takže asi tak. No ale když to byla nová stavba, jakoby, a nebylo to teda nějaká opera, tak snažím se aspoň nějakou historickou podnápodobu nějakých podkladů,
protože já nechci jako přitáhnout za vlast, ale když to se na část podnikatelským programu současnějším třeba 90. let, tak to, jako to starší samozřejmě vypadá být barokně, jako nějak jako autentičtěji, když to tak jako řeknu. Tak jestli jako ta míra té náboru by tam aspoň byla nějak, když se snažili o to nějak tak autentičtí, historicky, těch detailů třeba? Určitě, jo. To aspoň, když jsem ukazoval třeba tu vilu v tom Ústí, která vypadá jako ten malý Trianon, tak tam šlo o to, tam si ten Peček přímo řekl, že chce, aby to vypadalo jako malý Trianon, čili on to ten špilován... Takže se většinou másil, jo, jo, jo. A uvědomme si, že právě taky jde o to školení. Ti architekti tu historii studovali vlastně jako když my se aktivně učíme jazyky. Jo, Kunsthistorik, ten architektonický jazyk studuje v podstatě jako, že se ho učí pasivně, že se mu učí rozumět, aby ho přečetl. Ale ten architekt ho v té době studuje tak, aby ním opravdu uměl mluvit a aplikuje to teda na tu stavbu. A oni běžně používají. Já jsem byl na škole, asi ne, existuje dnes několik škol ve světě, hlavně ve Spojených státech amerických jsou asi 3 nebo 4, ve Velké Británii 2 a pak jako poruznu byste našla i v nějakých jiných zapadlejších končinách, kde výuka architektury tímto způsobem ve stylu v podstatě v duchu Beaux-Arts pořád probíhá. Tam mají konkrétně v tom Notre Dame v Americe mají obrovskou knihovnu, kde jsou originály Albertiho a Palády a Serdy. Oni mají jako gigantický fond peněz, za který prostě v aukcích kupují tady tyto staré knihy. Ty tam jsou a ti studenti architektury během svých ateliérových prací si je tam chodí učovat a studovat. Jo, a ty to tam jako kreslí, jo, ty různý jako cukrbliky a zubořezy a voluty a tak dál. A pár půl roce té ateliérové práce odevzdají nějaké zadání, které je ale moderní. Jo. Je to třeba vila pro podnikatele XY v Chicagu, jo, nebo je to pavilon do parku, nebo to může být i, já nevím, mrakodrap. Jo. Nebo prostě normální architektonické zadání, ale odevzdají ho třeba ve stylu Andrej Palády. A v tom svém výkladu mají teda, vysvětlují, proč zvolili tady tu nebo onu referenci, proč si myslí, že je to vhodný styl, proč je Palando lepší než Alberti tady v tomto konkrétním případě a tak dále. A zároveň tady tyto jejich návrhy jako jsou živé nebo aktuální v tom smyslu, že ty stavby mají pochopitelně železobetonový skelet, že mají soláry, různé ekotechnologie a všechen ten jako komfort, který jako je dneska potřeba. Akorát jsou teda okapotované a la Palády. A to v těch 20. letech v podstatě bylo normální. A to naopak nejsou lidi, kteří stavili to podnikatelské baroko 90. let, kteří spíš stavili inženýři než architekti, kteří neprošli školením rozhodně tím klasickým ani žádným úplně umělecko-historickým předtím o historii architektury. Což je jedna věc. A druhá věc je, že ty materiály jsou absolutně neautentické, výlisky z polystyrenu, odlitky ze sádny, takže na tom hned je jasně vidět, že to je jakoby... Ale já bych jako nepřeceňoval ošklivost podnikatelského baroka. To je prostě ošklivý tradicionalismus, stejně jako hodně produkce tady po Brně je ošklivý modernismus. Prostě to jsou jako vývary, akorát z jiných vzorů, jo? Jsou to nepovedené vývary z Le Corbusiera, nepovedené napodobeniny meziválečného funkcionalismu a nepovedené napodobeniny brutalismu z 60. let. A ještě možná bych mohl soudit do toho přidat to, že já si myslím, že třeba pro generaci mou a nastávající, že fenomén 90. že co vlastně bylo to, tak, že to je vlastně spíš historický náměstí vůbec, ale historicky, že vlastně bude studován ten fenomén, jako proč si to někdo stavěl a že to dopadne jako všechno předtím. Samozřejmě nikdo se nebude tím kochat, protože ta kvalitní architektura bude jiná. To nevíte, jak to bude. Můžu tam to když něco děláte, tak se zamělujete. Ale že někdy mám pocit, že zase ty 90.
Vůči tomu, co třeba dneska roste, ty satelitní městečka kolem Brna, kostky, bílé, šedé a jakoby nic, že tam není zahrádka, není tam jakoby střecha, jo? Má to taková střílnová okénka, že vlastně ty 90. jsou v tom až poetičtější, jo? Že to je ten náraz těch dům, že bylo mě silný vůči tomu. Já bych hlavně se snažil zachránit baroko, protože to bych nepoužíval nikdy ten název podnikatelské baroko. Jo, asi tohle nemáme propojené s tím, projektorem, nebo pořád se tam vysíláte vy. Já jsem nemluvila, myslím, že v tím 90. já jsem byla jenom na nějaké debatě, kde mluvil právě jeden architekt, byl to architekt, že spořitel z 90. let. A ten architekt tam vlastně říkal, že on se ten proč to jako tehdy dělali ten divoký, a on říkal, že prostě potom toto 89. vlastně oni dělali všechno, co jim bylo zadaný a nikdo nemohl projít svoji svobodu a potom říkal, že prostě mohli všechno na jednom těch 90. kteří se tak trošku jako ulítli vlastně a dělali, tvořili jako hlavně v té první půlce 90. fakt jako by cokoliv, co, že měli tu svobodu hlavě, že můžou tvořit vlastně úplně cokoliv, co, co chtějí a říkal, že potom si začali uvědomovat, že vlastně to až moc. Ale jakože i sami zpětně už to bylo hodnotí třeba někteří, nebo jako zrovna ona, já jsem to byl jmen. Ale tak, takže to bylo asi tak, jako, že prostě mohli se svobodně vyjádřit a udělat to úplně všechno a takhle to třeba dopadne, no? Takže někdo to mě na řidě zůl a to já jenom, když dělá podnikatelské 90. baroko opravdu vyškolený architekt, tak to může dopadnout třeba takhle, jo? Tohle je takzvaná Corinthian Villa u Regent's Parku v Londýně z let asi 1999 až 2002. Ten projekt je od otce a syna Quinlena a Francise Terryho. A ten příběh toho domu si můžete přečíst i na jejich webových stránkách. On je docela kouzelný, protože se trošku týká i nás. Quinlan, který je dneska už starý pán, ale v 80. letech jezdil jsem do Brna s Rogerem Scrutonem a vodil se na té podzemní univerzitě, která tady byla pro Milana Urdeho a ten kroužek kolem Oslzlého a tehdejších jako mladých Petra Fialy a Františka Miče a podobně. No a u té příležitosti Quinlan, který se seznámil s tvorbou otce a syna Dinzenhoferu a kreslil si to tady v Čechách. A to je jedna inspirace přiznaná pro tady tenhle dům a druhá je teda italské radikální baroko. A výsledkem je teda takováto stavba, o které oni tak trošku podvratně tvrdí, že je to první příklad radikální barokní architektury v Anglii. Jo, to české nebo domácí podnikatelské baroko má problém v tom, že ho dělali architekti, kteří neumí barokní styl. No, když tohle podnikatelské baroko dělali architekti, kteří ten barokní styl mají velmi dobře nastudovaný. No, já si teda pár rozhodně myslím, že podnikatelské baroko jako termín spíš třeba v kontextu sociologickém nemá s barokem společného, protože ta stace těch forem je minimální. To spolu baroko je tam vyložený jako denunciační prvek, který ale zase ukazuje, jak s tím barokem se pořád nese jakýsi stigma něčeho zrokovného. Já potom hlavu situálně. Takže, protože nám čas pomaličku tlačí a nakonec se tady protáhnu na hodinu a půl, tak s dovolením já to končím. Byť nerad, protože diskuze je velice hezká a podnětná. Chtěl bych na tomto místě poděkovat účastníkům, že dorazili panu docentu Horáčkovi. Děkuji za pozvání. Panu doktoru Galetovi. Děkuji. Děkuji všem, kteří jste dorazili za cenné podněty, připomínky a budeme se těšit příště na dalším semináři. Děkujeme velice. Jinak je teda úžasné, že v této jako nebezpečné době je vás tady tolik. Takhle pozdě přijdete a jste aktivní, ale i jako nad rámec, tak to je velké, toho z toho si važte, jo, a já to vnímám velmi pozitivně.
Tak hezký večer. Hezký večer a dobrou.